Questi crassi. C'è tu. Che cazzo sto dicendo? Toho Sora řešilo, že na něho mají nabídky na prodej. Jako no, to vím. A to mi nepustí na ho. Ah.
ta škoda, to chtěl trefit hodně. To chtěl trefit a tam byl ale se nešel na tým, bylo to ale se nešel na tým, tak to ale to šrotoval, no, roč leka, kvadratický dopisek, ne. Dej gola! No tak už se dělá konci práce.